Takže ahoj, vítám vás dneska ze hry World of Tanks. Doufám, že si to všichni užijete. Dneska hraju za tank Hetzer. Je to německý tank úrovně 4. Rovnou jsem v bitvě, omlouvám se, že jsem minulé video nedohrál. Ale vůbec nevím, co se mi stalo a nechtěl jsem mi to natáčet znova. Takže teď jsem tu za Hetzera. A ještě mám pro vás jednu novinu. Koupil jsem si nový tank, tu 6 britskou, jak je po Crusaderovi je to Crowell. Ale ještě ho nemám úplně vylepšenýho, tak doufám, že se mi tady bude dařit. Jo, jdeme na to. Takže já se tady takhle najdu. Já to mám rád tudy, ale vezmu to tam tím tunelem. Tady jsem dal v jedné hře 7 kg, takže tady takhle, jak jsem měl. Když tak minulé video, tam ta grafika, to si když tak zvedněte kvalitu, protože se mi to tam nechce pořád načíst. Takže vás prosím, abyste si změnili grafiku. A to samé u tohohle videa, jestli mi to taky nepůjde, tak prosím si taky změníte tu grafiku. Já už jsem dlouho čekal, já už jdu do boje. Počkám, než se zamíří. Takže hračka, první kill, ale skvělý. Jo, aha, já jsem se už za tím domem. Ta B1 je asi za tím domem. Kdo to do mě teď šije? Já mám málo životů, což je hodně špatný. Ale určitě se nezdáme, to byl asi tamhle ten Valentin, ale toho se radši nebudu všímat. Kor takhle na bok. A to radši takhle se bojím, že tady si někdo bude. Oni asi budou brzo obsahovat naší základnu, když se podíváte na mapu. Ale já to teda projedu tam tady se spoluhráčema. Ta B1 se zatím otočí na toho Coventera, doufám teda. No tak druhý kill, no, snad se zadaří, ještě trošku. A tamhle Matilda, tak to je v háji. Couvej. A je to v háji. Ta Matilda mě tady oddělá. Ne? Tak ne, tak to je skvělý. Tak to akce může pokračovat. Netrefil. Jak to? Sakra, nabij. Tak si dám ještě jeden kill. Pojď. Ne. Tak aspoň ještě jeden kill. Pro další už se asi koukám nedojdu. Protože už je jich to opravdu moc. Ale já se ještě pokusím sejmout tady toho. A tak to je haj. No nevadí, 4 killy, to zase tak špatný není. Já, tady ta bitva, to je jenom narychlo.
Takže já nebudu riskovat, že bych zase bitvu neprohrál, teď vám jenom ukážu ještě toho Krovla. A příští videjko